51 cm. Tak a Standa Sajbek odstartoval čtvrtku kotu juniorek. Čtvrtá dráha Veronika Mecová, Slavie Praha, pátá dráha Aneta Starovinková, Karlo Mecová, Škola Plzeň, Slavinková, Slavie Praha. Ve třetí dráze běží velmi dobře Šárka Kalvová ze Slavie Praha. Ze Slavie Praha. Pojďme do pojď! Souboj na druhé místo na předposlední překážce Aneta Starovníková a první dvě místa pro Slavii. Kalová, Starovníková na